Máme kouky Teď s dovolením na chvíli zastavím čas. Oběma manifestům se podařilo z místa útoku uniknout, a to i přesto, že Gabčíka pronásledoval Heinrichův řidič Klein, Kubiš měl od spláněného oka a obočí zakrácený obličej. Ve stejnou chvíli, kdy do zatáčky byl Heinrichův Mercedes, objevně se měla i tramvajová souprava. Poraněného protektora za chvíli uvidíte ženu, která ji bude ošetřovat. Bude se jednat o Marii Navanovou, která za tento skutek dostala od nacistů finanční odměnu, ale později byla zatčena a vězněna za kontakty s odbojem. Po válce za tento čin byla odsouzena a vězněna. Dále brzy uvidíte strážníka Michala Loferduka, který za chvíli zastaví dodávku, obsazenou řidičem Pratiškem Šitou a závozníkem Tomem Šulcem, a pomůže naložit zraněného protektora na sedadlo vedle řidiče. Pojetí pár metrů nechá Heidrich Polest zastavit a uloží si sám do nákladního prostoru dodávky. Strážník Loferduk zaujme místo vedle něj a všichni odjedou do nemocnice na Bulovce. Všichni tři muži později obdrží za pomoc protektorovi peněžitou odměnu. Ježko, proč tam lezou oba, no tak prostě patří do té dodávky, no. Co? Ve středním pokutu učekala český národ na represálii, zatýkání a poprav. Byly vypáleny obce, Lidice, Ležáky, Paližusté byly nakonec kvůli zradě Karla Čudy vypátrány a po 7-hodinovém boji proti 100-násobné přesile zabity nebo si sami vzali život v kryptě kostela v Vrstvově ulici.
příběh výsadku Antel Point v podstatě definitivně končí 24. října 1942. Vypěn jediného dne bylo popraveno téměř 300 observatelů a příbuzných paražitistů. Bylo to v koncentračním táboře Mauthausen. Smutným pokračováním historie Antel Pointu je fakt, že komunistický režim se dlouhých 40 let snažil, aby se na tyto hrdy nezapomnělo. Jsem velice rád, že jsem se mohl dnes podílet na jejich připomenutí a děkuji všem, kteří se na této rekonstrukci podíleli.